Pojďte, pojďte. Já vám něco ukážu. Tohleto možná znáte. To jsou kufry od Flexu, Stackpack. A v těch kufrech je taková vychytávka. Ne ve všech, ale v některých, když to otevřete, tak je tam destička a na tu destičku si nacvakáváte sady bitů. Takže to máte krásně po ruce, máte to tam schovaný. A my jsme si řekli, že ta destička by se nám líbila nejenom v kufrech, ale líbila by se nám tady na stěně, líbila by se nám v autě. A nechali jsme si proto tadyhle vytvořit takovouhle 3D destičku. Ta 3D destička tam má 4 otvory na šroubky, takže přišroubovat na dřevo, přinítovat někam. A drobec jsme u toho přemýšleli a říkali jsme si, aby ty destičky bylo jich víc vedle sebe, že to bude chtít nějak rozměřovat, tak jsme si tam nechali udělat rybinu a rozpěrku, která se vytiskne zvlášť. Odcvaknete si to k sobě, dá se to odcvaknout takhle nahoru a můžete si to našroubovat a mít to krásně vedle sebe srovnaný. A bude to určitě v tom autě nebo na té stěně v dílně krásně vypadat. My to máme na prezentaci, takže vemete, abyste to vyřdili, takhle, odcvaknete a na destičce to drží. Pak jenom máčknete, vyndáte. Tyhle ty sadičky Flex nabízí v různých variantách, s vrtákama, s bitama, nebo ji má takhle samostatně, kam si můžete dát svoje bity, svoje vrtáky. Dají se na sebe nacvakávat, takže ji můžete mít několik na sobě. Jo? A díky našim destičkám budete mít pořádek potom v dílně. A my to budeme distribuovat pravděpodobně jako 3D model pro tiskárny, takže kdo si to bude z vás tisknout, tak to bude na několik tisků, protože zvlášť jsou rozpěrky, které ne každý bude potřebovat. Počkejte, tam drží poctivě, takže zvlášť jsou takovéhle ty rozpěrky, když chcete pospojovat dle sebe. Není to kvůli spojování, spíš, ale aby se dodržela nějaká vzdálenost a aby to dobře vypadalo na té stěně. Takže na tu montáž to je akorát dobrý. A tahle ta záležitost nebyla tisknutá v jednom kuse. Ty zoubky jsou tisknutý drobet jinak, takže jsou vyndavací. Zezadu se tam vloží. Když se to přišroubuje, tak nevypadnou a jsou tisknutý jiným směrem, aby měli větší pevnost, aby při tom bouchnutí se nezlomily. Takže časem to bude na našich stránkách ke stažení. Pokud na to extra chvátáte, chcete to mít jako první, napište takhle pod to video do poznámky, do komentářů a my vám to pošleme a budete první, který si to budou moct vytisknout. Vy, co nemáte 3D tiskárnu, tak časem určitě to bude mít na našich stránkách. Cenově teď nedokážu úplně přesně říct, záleží asi, jaký zvolíme filament, ale typu 150 Kč za tady tu jednu destičku. Takže děkuju a ahoj.